Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Jak si můžete určitě všimnout, není to z klasického Blitzu, ale je to z úplně klasického normálního PC vodka z test serveru, který právě nyní probíhá iterace test serveru patch 9.23, který přináší HD mapy, další blbosti, já v podstatě do PC vodky nějak nefušuju, takže moc nevím. Každopádně jsme se rozhodli s egoistikem, ještě s jedním klukem od nás z klanu, že si prostě zahrajeme test server. Tak jsme si nakoupili 4005, čínský desítkový TDčka. No a toto byla poslední bitva na mapě Siegfriedova linie, právě z této seance. Najel jsem si semka k tomu bunkru. Je dost možný, že vy, co hrajete nějak víc PC vodka, si myslíte, že hraju jak úplný idiot, což je dost možná pravda. Každopádně, ano, objevil jsem tady Leoparda. A Leopard má takovou věc, že nemá pancíř. Jinak ti, co neví, je toto desítkové britské TDčko, v podstatě je to takřka ekvivalent normální hvězdy smrti v Blitzu, akorát, že to má trošičku jiný dělo je to v tom, že má odměr do stran 90 stupňů na každou stranu, je trochu pohyblivější, je mnohem víc papírový ten stroj. Jsem zkoušel teda ránu na tu testovku, bohužel moje předsazování s tímto dělem, s těmito náboji, není úplně ideální, není to úplně značka ideál. Každopádně nyní tady koukám, že pravděpodobně ten levý flank, když se podíváme na minimapu, tak již vyčistíme, a jakož já chci ten damage, tak pojedu sem do města. Jakož mám 183 mm dělo a hashe, který mají přes 200 mm penetrace, a tady jsou mouseové a já vím, že mouse jde probít do boku. Počkal jsem si tady, než ten mouse vyjede, a prostě jsem ho probil za 1900 a za další 300 dohořel. Takže docela tady na prd toho mouse na dvě rány mám skoro 4000 damage, bez pěti. Alfa na heších tohoto stroje je 1750 oproti Blitzu, kde má 1300. Na APčkách to je pak 1150 oproti 930. Což má normální blitz. Tady jsem si měl asi nabít APčko, ale já jsem si řekl, že prostě budu tři heše, tak jsme tady spolu s egoistikem vyřešili ty papět heavy, no a nyní to posouváme. Já už mám nějak 4500 damage, jsme zrovna v půlce bitvy po 3 minutách, tady no teďka jenom vyřešíme tu nepřátelskou 4005, náš betčetý zabil, no a tady trošičku akrobacie. No a nyní tady máme dva mouse. Já jsem čekal, zdali jeden z těch mouseů natočí tu věž takovým způsobem, abych ho mohl probít. Co jsem měl udělat? Já jsem měl prostě jet dál a lupnout jim to prostě na podvozek z boku. Nicméně já jsem mu vtřel takhle do věže za necelých 700. Bohužel už mě začala tady brát betčeťácká artina. Takže jsem se musel rozjet, nelečil jsem si ani ten stun z jednoduchého důvodu, protože než přebiju a než ten stun vlastně vyprší, tak už přebiju a tím pádem jsem nepotřeboval vyjistit lékárničku. Tak jsem mířil na to Conquerora, bohužel jsem ještě nabíjel docela dost dlouho, toto dílo nabíjí 24, takže tak, chtěl jsem ránu na toho Super Conquerora, bohužel se tady nějak mrcasil, já jsem si řekl, že prostě zabiju toho mouse, že to bude takový nejjednodušší. No, co tu máme? Vidíme, tady je ten Super Conqueror a před náma se spotl Jagdpanzer právě s Betčetí Artinou. Já ještě jsem zhruba v půlce nabíjení, takže nabíjím ještě nějakých 10 sekund a mířím tady na spodní plát prasete. Už jsem třeba s tou 4005 povedlo, že jsem probil badge radovany, nicméně za 1513 do boku superstruktury Jagdpanzera není vůbec nic jednoduššího. Takže toto byl můj druhý kill, už teďka mám 6900 damage. A ještě tady stále je pořád něco málo k vyžrání. Super Conqueror nyní zemřel, nicméně teďka tady máme
vlastně poslední zbývající tank je 120 jednička, která teďka zabije tu IS7. A já, když si pro ní dojedu, tak za A překonám 7000, což bude super. A za B naše 705háčko si řeklo, já tě trefím, tak mě trefil. Svítím, přede mnou se spotuje 121, takřka za jízdy s otočením věže zabijím 121. Takže toto byla moje nejlepší bitva v PC vodku. Prosím, berte na vědomí, že já mám v součtu na PC vodku, mám třeba tak 100 bitev, z toho tak 50 jich bylo na test serveru. A absolutně nevím, jak se ta hra hraje, neznám pozice, když aktivně sleduju streamy z normálního PC vodka, tak s tou hrou nemám prostě takový ten kontakt, ale vlastně jsem vám chtěl jenom demonstrovat, jak strašně snadný je s tímhle stranem si nastřílat, a že v podstatě hráč, který má 50 000 bitev na World of Tanks Blitz, tak i na normálním World of Tanks dokáže ty zkušenosti využít. Zkuste mě v komentářích neukamenovat, já vím, že ti, co třeba fakt hrajou vodko a koukali na na tuhle bitvu, takže to buď nemusí být nějaká epická hra, nebo že byste to zahráli jinak a líp, je to klidně možný, ale opravdu prosím, berte to tak, že já mám v normálním World of Tanks maximálně 100 bitev a to když dobře, takže tak. Takže já doufám, že se vám tato bitva líbila, pokud ano, určitě můžete dát like na tohle video, odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, třeba někdy ještě nějaký replay z PC vodka, pokud se mi podaří zahrát, já si myslím, že to byla spíš výjimka štěstí, ale určitě třeba ti, co sledujou toto video a hrajou PC vodko a třeba byste chtěli vědět, co je vůbec World of Tanks Blitz, je to mobilní verze hry World of Tanks, která je nyní k dispozici i na všech desktopových platformách, tím pádem i na iOS, vlastně i na macOS, i na Steam, na Windowsy normálně, takže si v podstatě můžete zahrát takovou zmenšeninu World of Tanks buď na vašich dotykových zařízeních, a nebo na počítači. Takže tak, ještě jednou moc krát děkuji za sledování, mějte se moc hezky a zatím ahoj.